když to začneme systematicky, tak je teda skvělá poznámka krásně selským rozumem, kterou dost možná vám zase ve škole neřekli nebo neřeknou nebo tak, že past simple je úplně super si uvědomit, že fakt já říkám vždycky jak brácha a ségra s přítomným prostým časem. A teďka hlavně teda v záporných větách a v otázkách je to výborný si to takhle říct, že fakt jsou si strašně podobný. Takže pokud už jste nějak se učili přítomný prostý čas, tak tohle je fakt bezva. A tento čas se používá, v podstatě je to celkem jednoduchý, nebo hlavně úplně to nejzákladnější použití je, pokud něco proběhlo v minulosti a v minulosti to i skončilo pro ně. Protože potom jsou i ještě, bohužel oproti ještě mají jiný čas, který ještě neskončil. Takže to je taky dobrý vědět. A občas ještě teda se používá i v určitých jako pokročilých případech, ale nevím, jestli to mám říkat, tam mě to přijde takový velmi málo častý, takže tam bych to spíš asi zatím teďka neřešila. Čili především ta minulost a ta ukončená, tak. A čili nesouvisí to vůbec přítomností nějak tady ta. Ať to teďka možná tomu nerozumíte, tak vy můžete věřte, že je potom právě čas, kde to s přítomností zase u nich souvisí. Dobře, čili takhle to teďka radši nebudu plíst už. A u tohohle času většinou bývají nějaký, fakt hodně často tam bývá nějaký přímo, jako nějak řečeno, ten okamžik minulosti tam bývá nějak vyjádřen. Čili máte šanci to podle tohohle poznat, ale zase nemusí to být úplně 100%, nemusí tam ten výraz být úplně vždycky. No a můžou to být třeba výrazy, že tam bude třeba něco prostě se slovíčkem minulý, že to last je vlastně to slovo znamená minulý, čili minulý pátek, minulý pondělí, minulý rok, v podstatě tam fakt může být hodně s tím, co tam všechno bude, minulý víkend, jo, nebo něco takového. Last samozřejmě znamená i poslední víkend někdy, ale tady víc do tohohle času se hodí to slovo minulý. Potom třeba, co je tam absolutně typický a je to hrozně netradiční předložka, taková úplně v podstatě jiná skoro než všechny ostatní, je předložka teda, nebo je slovíčko ago. A tam totiž je to hrozně zvláštní, že ta předložka se dává úplně na jiné místo než všechny ostatní, o to jde. A že se dává až za ten výraz, protože abych to přesně teda řekla, tak ago znamená, třeba když bude a week ago, tak je to před týdnem. Jakože od tohoto okamžiku před týdnem do minulosti. To říkám na schvál, že pak ještě zase jsou jiné předložky, no, kde to může být dokonce od minulosti, ale to už zase bychom šli fakt moc pokročilýho, čili od teďka od přítomnosti před týdnem, před měsícem, před rokem, před nějakým jako časovým úsekem. Nebo a year ago, nebo a month ago a a minute ago, před minutou, čili opravdu jakýkoliv časový úsek, může toho tam být hodně moc. Před hodinou, před 2 hodinama a tak dále. A mohli bychom pokračovat. Pak, co je velmi ještě typický výraz pro tenhle čas, je slovičko yesterday, včera. To je zase vlastně vyloženě řečeno úplně přesně ten okamžik, že to už jako tam cítíme z toho právě, že už je to zakotvený v té minulosti a tím pádem je to pro ně, oni to berou, že už je to ukončení. A pak ještě takový poslední výraz, který teda bohužel se vyskytuje i v jiných časech, ale tady taky může být. Tam trošičku pozor na to, že opravdu to není 100% příznak minulého prostého času, ale každopádně je to teda slovíčko before. Může být, někdy jo. Ale no, jako dala bych to okrajově tohle, protože tam je to jako, že můžete se s tím setkat, ale že byste šli na jistotu, že to bude tenhle čas, když uvidíte before, tak to zdaleka ne. To vůbec ne. Ale jenom ať víte, co to before teda je, když se to tam vyskytne spíš, že třeba když bude třeba před víkendem, tak třeba před víkendem bylo hrozně hezký počasí, ale teďka prší, kdyby někdo třeba řekl. Jo, není to před nějakým úsekem do minulosti jako to go, ale je to před nějakým bodem tady zrovna. Před nějakým bodem, konkrétně v čase.
Čili před víkendem, před svatbou jsem byl šťastný třeba. Před Vánocí, před narozeninami, před oslavou jsem nebyl ještě opilej. A úplně poslední taková jako trošku okrajovější poznámka, která se využije i třeba v jiných časech, ale vůbec to není špatný vědět, že abyste si uvědomili, že ten okamžik minulosti může být dokonce určen i nějakou jako větou. Jo, abyste si bacha, takže může být, když mi bylo 5 třeba, jo, a už je to, a tak se něco stalo, hotovo. A zase tam máme určený, že prostě to bylo tehdy. Takže tohle. A to bychom měli teda, když se zhruba když se ten minulý prostý používá.